Peťule, nemáš prachy, No, protože si sám neuděláš to, nemáš ty debile ale asi. chápeš to? Chápeš to, když Má máš... pěkný ten displej, vy? Ale to má pěkný ten displej, vy? Krásný, jo. Peťule, co si myslíš o životě, o sexu, jak to je ve skutečnosti? To je fakt Co si o tom dobrý myslíš, co si o tom myslíš? Řekni mi to, co tě sere nejvíc jako v životě a co bys chtěl říct divákům tady? Tak to řekni, ne? Tak to řekni, doktore. Peťule, dělej, povídej. Nějaký... No comment. To je dobrý, ty vole, člověče. Tak povídej, ne? To natáčí? Dneska ty lidi jsou kvůli čemu? Myslíš, že jsou kvůli sexu spolu? Ne, kvůli prachy. No. A ty, doktore, myslíš to? Já si myslím, že z lásky. A? Já si taky myslím, že z lásky, ty z láska. Láska nebeská. Láska je na píču, takže jsou spolu kvůli prachu. Ne, já jsem Ty jsi s tím ty jsi s tím klukem kvůli prachu, Ne, s ním? On žádný nemá, takže... Takže jsi z lásky, takže proč teda? Ne, já jsem mám nějakou 9 asi. Jsi uchylák jako? Jo. Průša. Jo. Největší průša na světě? Aha. Ale ta holka je jako uchylná, ty vole. Já jsem zbalil Petuli. No. Jsem neměl vůbec nic. Akorát Philips Face. Jo. Philip Fist, vole. A Felicii tátu. Viděl jsi jejich telefon, jako líbil se ti jeho telefon, Peťule? A proč jsi s ním chodila? Jenom kvůli tomu, že měl Felici? Ne, proč mě přitahoval? No. Čím? Protože jsem měl prodávat ovoce z Zlajino. Máma byla doktorka a táta právě. A Peťule na to? Jo. Ty krávo. V dnešní době. Má Felici. Ne, holo prdel má. Ukaží. Já nemám nic. Má paseta. Ale má paseta. Já nemám nic. Ale vydělává. Má holou prdel a jsou to Baráky, keci. auto a všechno, že? Ale vydělává prachy. Vydělává prachy. Dává ti prachy. Kamaráde. Myslíš je? No, tak to jo. A tak ono si to Petule se odkladuje, víš co? Ale musíš chodit do práce. Nemusíš chodit, Ale ale tam mě do ta prezidentu. práce baví. A nemusíš chodit do prezidentu. Já, i kdybych neměla ty peníze, mě to baví. Co tě baví? Ta práce. Jaká? A třeba třídit to zboží a počítat, No jo, ale chodila by si za ty prachy do prezidenta. Chodila, musela bych. No musela, ale je to opruč. Takhle si jdeš do bazénu, kde já vole smrdím jak čurák vole na bance. Ne, to není o tom, že to strašně baví, že to zboží. A jo, já ti neříkám, že tě to baví, ale víš co, já bych šel taky bazénu. Ale víš co, já musím smrdět kvůli těm penězům, abych si vydělal ty prachy. 14 000 čistýho nebo kolik mám. Tak musím smrdět v poslední bance, vole, od 7 do půl čtvrtý, ale Víš co, ona... ty se probudíš, já nevím, já neříkám v 9, třeba v 8 hodin do 12 a od 12 si jdeš schrubnout, vole. Víš co, já neříkám, že si jdu, já neříkám, že se předřu v práci. Chápeš to? Já neříkám, že se Ale předřu. víš co, ty nechápeš teď jednu věc, od teďka to bude jinak. Od kdy? Žádný postranní účty, nic, prostě všechno bude pod kontrolou. Protože já jsem začala chápat, že ta firma je napůl moje. Takže to beru tak, že napůl je to moje dítě a budu se o to starat. Ne, ono... Ale já to chápu, ale víš co? A ona Petule dělá, hele. Počkej, ty do toho zasáhnu já, jo. Ale víš... Hele, ona Petule jako dělá. Ona vyřídí objednávky, zpracuje nabídky, rozstřídí zboží, víš co? No tak jo. Když máš Jo. práci hotovou, tak jo. Ale víš co, jako já pořád cítím jako, že pořád nám chybí ta obchodní činnost, jo. Ale jako Ne, získávat nový asi takhle, zákazník. já jsem vycítila, že máme navíc. Takže prostě budu obvolávat a budu získávat nový zakázky. A jo, tak to víš jo, to je... Prostě takhle to musí, furt to dál musí. nejde plácat se najednou. A to musí... Víš kolik mám náklady, kamaráde? 100 litrů měsíčně. Tolik jo. Víš kolik mám To náklady? není možný. Nemám. 100 litrů měsíčně. Ale jo, ale... Ty víš co, ale... Já mám náklady 100 litrů měsíčně, chápeš to? No, tak hotová, nebo tam nějaká píča ti dá, vole, Red Bull a budeš úplně v pohodě. Ale bystr se nakouhutovou, ale víš co? Já To není vystřeboval, on jako čurák, vole, skurvenej. ale... Mě nezajímá, vole, píčus, vole, Jako on panelákový. si asi myslí, že dostane Red Bull a Ale víš co? vemesí, nebo co, jako... Já si tady, vole... Já bych ti nechtěl. Já bych ti nechtěl. Ne, ty bys si nechtěl, chudinka, Peťuka, jsem prostě To Já jídlo se, ale Třeba to nech, vole, do piči, kurva, vole, piči, vole, tu to rozmlátím, vole, tamhle tomu čuráku dám do škole. A mi to jedno, vole. Jaký měl
měl vlasy? Dám si to Peďole už je, Jaký měl vlasy? Neser! Neser, vole, tému, dám si držku, vole, tomu vole, píňovi, vole. Neser! Kurva. Mě to je jedno, vole, ať držu bu. Nech to, bučí bude zase. Nech to, Mě to neser. poslouchej, bučka. Já mu rozmlátím držku, vole. Jemu? Ne, dáme tomu čurákovi, vole, skurvený opinďovi, vole. No má ho chytnu pod kněma a dám mu, vole, takovou bombu, vole, že se to nespamatuje. Ne, pohodě to. Mě to neser, vole. Kurva. pídek. Vy mě znáte, vole. Já si napiju, vole, a jsem agresivní, vole. Já tady chytím každýho a rozmátím držku, vole, jestli to je bylo takovýhle nebo takovýhle. Chápeš to? Já si za 14 000 hrabu v hovnech, vole, kurva. Chápeš A to? kolik hodin z toho prospíš? A kolik hodin z toho prochlastáš? Hovno. Hovno, furt musím Hovno být dělej, jako vole. co? Víš co? Se něco starej. To neřeš, vole. To neřeš, vole. A mě nebude agresivní, ty debile. Jaký ta kunda měla vlasy? Blondětý. No to asi to. Ne, jo. Já říkám, že jsem musel pak